Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, kterému jsem dala název Šest možností, jak se dívat na krizi. Já vás srdečně zdravím tady na stránce Detoxikuj život a pevně věřím, že naše spojení bude fungovat, že mi napíšete zpětnou vazbu do komentářů, jestli mě dobře slyšíte, jestli mě vidíte, abych měla nějakou zpětnou vazbu, že můžu začít. Toto téma mě napadlo před chvílí, protože jsem konzultovala klientku, která měla pocit, že v této době se jí vlastně zhroutilo úplně všechno. A já jsem si uvědomila, že hodně lidí je teď v takové nějaké psychické krizi. Hodně lidí teď řeší věci, které třeba do této chvíle nebyly tak nápadné. Hodně lidí nějakým způsobem hledá, čeho by se mohli zachytit. A tak jsem se zamyslela nad tím, jak lze koukat na běžné věci tak, aby vám to vlévalo optimismus do žil a abyste nějakým způsobem i v té době, která je pro vás složitá, těžká, komplikovaná, nestabilní, tak abyste se dokázali schopit a jít dál, následovat svoje sny, dávat si do pořádku to, co máte pocit, že teď v pořádku není. Zkrátka bych vám tím chtěla vlít takovou inspiraci do vašich žil. Takže pevně věřím, že se mi to dneska povede. Ještě jednou vás vítám u živého neplánovaného vysílání tady na stránce Detoxikuj život. Pokud se budete dívat pak později ze záznamu i na YouTube, tak vás zdravím i na tuto platformu a pevně věřím, že toto vysílání pro vás bude přínosem. Víte, každá situace, která se nám v životě děje, každá situace, která jakýmkoliv způsobem ovlivňuje náš život a je nečekaná a je primárně nechtěná a prostě se nám jeví jako krizová nebo kritická, tak je pro nás složitý ji uchopit a pokud netrénujeme tu naší mysl, aby soustředila pozornost na to dobré a ne na to špatné, tak velmi často právě sklouzneme k tomu neprospěšnému myšlení a od něj už je potom jenom malý krůček k tomu, aby se ty naše hororové scénáře začaly plnit. Víte, já jsem před pár dny mluvila na Clubhouse v jedné růmce o takovém našem proroctví, které my si dokážeme vložit do podvědomí, ono se to potom stane a my se pak skrze to utvrdíme znova, že jsme měli pravdu. Je to vlastně forma nevědomé vizualizace, kdy my si představujeme nějaký hororový závěr nebo nějaký hororový výsledek a dokážeme opravdu tomu podlehnout, třeba že neuděláme nějakou zkoušku, nebo že nabouráme, někdo to má až v takovém extrému, nebo že onemocníme, nebo že se zkrátka stane něco, čeho se strašně bojíme. A čím víc my se toho bojíme a čím víc na to vlastně upíráme tu naší pozornost, tak tím více děje to, že to naše podvědomí začíná nenápadně dělat všechny kroky k tomu, aby se to stalo. To znamená, že my tu situaci nevědomě vytváříme, ale s obrovskou energetickou silou. To znamená, že to naše podvědomí, třeba když máme dělat zkoušku v autoškole, tak nám normálně vyšle do krve takový hormony, že my máme najednou větší úzkost, větší strach, začne nám dělat obrovský výkyvy, třeba tlak nebo tep, svírá se nám žaludek, potíme se, a zkrátka tu chybu uděláme, máme k tomu nakročeno. A tohle je velmi nebezpečný jev a ve chvíli, kdy teďko ta situace pro hodně lidí prostě není ideální, hlavně není obvyklá, není taková, jakou jste si zřejmě představovali, tak velmi často právě inklinujeme k tomu, že když se něco začne v uvozovkách nedařit, třeba s prací nebo s výdělkem, nebo s tím, jak se vyvíjejí teď naše děti, nebo s tím, že nechodí do školy, že jo, teď začínají jakoby lenivět, visejí na sítích, nesportujou a tak dále,
tak my už vidíme jakoby dopředu a vidíme mnohem horší výsledek, než vlastně musí být. Jo. A o tom bylo teda to vysílání na tom Clubhouse, takže vy, co jste tam byli, tak víte. Vy, co jste tam nebyli, udělám k nevědomí vizualizaci textový příspěvek sem na stránku Detoxikuj život, takže budete-li chtít, tak si to potom můžete přečíst. A nebo vás ještě rovnou odkážu moc ráda na můj blog na www.detoxikujživot.cz, kde hned ten nejnovější článek právě o vizualizaci, včetně tohoto fenoménu, je. Takže to je jenom na úvod tohoto vysílání a teď bych vám chtěla říct takových 6 možností, jak se v krizi můžete dívat na to, co se vám děje a jak si můžete vlastně skrze to uvědomit, že to, co se vám bude dít, anebo to, jak se k tomu postavíte, to je vždycky vaše volba. První věc, která je důležitá, je nakažte se tím správným prostředím. Víte, je to takový klišé říkat, že ti lidé, kteří jsou kolem nás, ovlivňují to, co se nám děje. Jenže ve chvíli, kdy opravdu v té společnosti vládne nepříznivý klima, nepříznivá nálada a každý druhý člověk je teda nedobře naladěný, tak ta důležitost toho prostředí se navyšuje. Je mnohem silnější než v běžných dnech, které jsou jeden jako druhý. Prosím vás, přehodnoťte vaše vztahy. Zamyslete se nad tím, jestli teď v tom nejužším kontaktu, do kterého vás vlastně tato doba natlačila, se cítíte fajn. Jestli opravdu jste s těmi správnými lidmi, jestli se s nimi chcete obklopovat. A je úplně jedno, jestli jde o vztah partnerský, přátelský, o vztahy v rodině a tak dále a tak dále. Můžete velmi dobře zrevidovat vaše vztahy a pamatujte si, měli byste mít kolem sebe záchranou síť alespoň 3, nejlépe 5, 6, 7 lidí, kteří, a tím řeknete v uvozovkách, jakýkoliv nápad z říše snů, by vás měli podpořit. I kdyby si mysleli, že to nevyjde, i kdyby si mysleli, že nějakým způsobem ten nápad je opravdu od někud z vesmíru, měli by vás podpořit, protože primárně by takovým lidem mělo jít o to, aby vy jste se cítili dobře, aby vy jste směřovali za něčím, za čím chcete směřovat a ten výsledek, to je až sekundární věc, kterou by tito lidé vůbec neměli řešit. Podle toho poznáte, koho máte vedle sebe. Druhá věc, která je důležitá, koncentrujte se na příležitost. Víte, buď můžete vidět v každé příležitosti komplikaci a složitost. To znamená, přijde vám teď do života něco nového, něco, co neznáte, něco, s čím si tak úplně nevíte rady. Buď zatím budete vidět všechny ty komplikace a složitosti, to znamená, stálo by vás třeba energie a úsilí převést vaše podnikání na jinou platformu, na jiný systém, začít se chovat jinak, vystupovat jinak, oblíkat jinak, to je jedno v jakékoliv oblasti. A nebo můžete v té komplikaci a v té složitosti vidět obrovskou příležitost a možnost. Možnost zkusit to jinak a možnost dokázat, že to jde i jiným způsobem. A je velká pravděpodobnost, že se za pár týdnů nebo měsíců otočíte a zjistíte, že díky tomu, že jste byli natlačeni do něčeho nového, do čeho se vám teda vůbec nechtělo, máte najednou mnohem lepší výsledky. Zkrátka, že to bylo přínosem, který jste předtím neviděli. Třetí věc, kterou bych viděla jako možnost se rozhodnout, jak se budete na kritickou situaci dívat, je, prosím vás, neočekávejte jenom pády, jenom to, že padnete na hubu, ale očekávejte i, že se vám něco povede, nějaké malé kroky, které vedou k úspěchům. Víte, my potřebujeme rozvíjet, většina lidí, dvě věci. Ta první je pokora a ta druhá je trpělivost. Pokoru právě rozvíjejte nebo rozvíjíte vždycky ve chvíli, kdy se připravujete na té cestě k tomu vašemu cíli na něco, co nemusí být.
To je o pokoře k tomu procesu. To je o pokoře, že nemusí všechno být na první dobrou, ani na druhou dobrou, ani na třetí dobrou. Většina skvělých věcí, které na světě fungují, vyšly třeba na 10. pokus. Prosím vás, pokud se vám někdy něco nepovedlo a máte třeba teď chuť to zkusit znova a ze všech stran slyšíte, že je krize, ať to neskoušíte, že už se vám to nepovedlo, že jste něco prodělali, kašlete na to, pokud to cítíte, tak to zkuste. Protože každá naše chyba nám dává určitý uvědomění, určitou zkušenost, takže my už jdeme do dalšího pokusu a dalšího pokusu a dalšího pokusu mnohem připravenější. A opravdu úplné minimum věcí vyjde na první pokus. Naopak většina hodnotných věcí potřebuje těch pokusů pěknou řádku. A trpělivost je vlastně o tom, když dumáme o tom nejlepším, jo? Když my vlastně dokážeme dumat o tom nejlepším, ale víme, že to bude nějakou dobu trvat, tak tady potřebujeme trpělivost. Takže u toho třetího bodu opravdu pokora a trpělivost. Pokoru budujeme ve chvíli, kdy si zvědomíme, že na té cestě nás čekají i ty pády a že tam budou věci, které se nám nebudou líbit a my je budeme muset překonat. Trpělivost potřebujeme, i když se zaměříme a budeme neochvějně věřit v dobrý výsledek, tak víme, že to bude nějakou dobu trvat. A trpělivost a pokora jsou věci, bez kterých se opravdu na žádné cestě k našemu snu neobejdeme. Čtvrtý bod, který je důležitý, makejte na tom, co můžete ovlivnit. Tohle je hrozně důležitá myšlenka, protože ve chvíli, kdy je nějaká krize, ve chvíli, kdy se nám zkrátka něco nedaří, tak naše myšlení je neprospěšný. My máme plnou hlavu hororových scénářů, plnou hlavu negativních myšlenek, plnou hlavu pochybností, plnou hlavu nejistoty, nevěříme si, máme strach, máme obavy a nejenom o sebe, ale i o ty, za který neseme zodpovědnost, leckdy i takovou, kterou bychom nést neměli a tak dále a tak dále. A ve chvíli, kdy se tohle děje, tak ta vaše pozornost je zaměřená, plně zaměřená na to, co se vám v životě nepovedlo. A víte, v čem je problém? Že tenhle proces snižuje hodnotu toho, co je teď, a snižuje hodnotu i toho, co se vám povedlo. A na konci tady toho neprospěšného řetězce je obrovská nerozhodnost a nejistota, která vás nepustí dopředu. To jsou přesně ty situace, kdy postáváte na místě a pořád se nemůžete odhodlat prodat byt, prodat dům, koupit byt, přestěhovat se do jiného města, změnit práci, odejít ze vztahu, který vás nenaplňuje, začít sportovat, začít s dietou, přestat s dietou, to je jedno. Prostě ono vás to drží, jak nějaká neprospěšná sekvence na tom místě. Vy tam stojíte, máte toho plný zuby a jste tak sevřeni tou nejistotou a nerozhodností, kterou jste si ale vytvořili vy tím vaším myšlením ve své hlavě, že neuděláte ani krok dopředu. A pak čekáte na nějakou tsunami, která vlastně přijde a zase vás jako někam postrčí na sílu. Takže pouvažujte o tom, makejte na tom, co můžete ovlivnit. To, co nemůžete ovlivnit, na to prosím vás nemyslete, protože každá myšlenka tímhle směrem je naprosto zbytečná, naprosto neprospěšná a nepřináší vám nic pozitivního. Dalším bodem, který považuji za velmi důležitý a neděláme to skoro nikdo, zvědomte si úspěchy, oceňte se. Ono to zní trošku jako až ezo, jo? Protože dneska ze všech stran slyšíte, když se ti něco povede, i když staneš s úsměvem, pochval se a tak dále a tak dále. A to člověku, který je třeba trošku racionálněji založený anebo opravdu jako má plnou hlavu té negace a není schopen se ještě toho zbavit, moc nepomáhá. Já to říkám jinak. Vy si na ten den dejte pár malinkých krůčků, můžou trvat 5 minut, například vyřídit nepříjemný telefonát, zavolat na úřad. Dejte si tam malinkatý kroky, které trvají 5-10 minut, do kterých se vám nechce. A pokud
je uděláte, nebo pokud takový krok se vám povede vyřídit k vaší spokojenosti, tak si zkrátka za to oceňte. A to myslím jenom tím způsobem, že si to večer zvědomíte. Že si řeknete, ty jo, týden jsem měla sevřený žaludek před tímhle hovorem, vůbec se mi do toho nechtělo, je to fakt oprus. A já jsem tam zavolala, dopadlo to dobře. OK, je to fajn. To stačí. Nemusíte kolem toho dělat žádný extra tanečky a nemusíte se s tím nějak víc zabývat. Ale zvědomte si, prosím vás, kromě všech těch myšlenek, co se vám nevede, nedaří, nepodaří, co jste zkazili, co ještě zkazíte a tak dále, zvědomte si to, co se vám povedlo. Poslední myšlenkou dnešního vysílání je, v každé krizi primárně hledejte klad. Tohle je extrémně těžká disciplína pro lidi, kteří začínají s osobním rozvojem. Ale já věřím, že pokud jste na cestě a pokud sledujete Detoxikuj život, tak se o to pokusíte minimálně. Každá situace, která nám přijde do života, skrývá klad, skrývá něco pozitivního. Někdy nejsme schopni to vidět třeba rok, až za rok, když se otočíme, tak si říkáme, jo, pro tohle to bylo dobrý. Někdy nejsme schopni to vidět pár dnů, někdy máme problém ten klad najít i za mnohem delší dobu, ale vždycky tam je. Takže pokud se vám děje něco, co se vám nelíbí, například jste přišli o práci nebo vás opustil partner, teď v krizi, protože jste si lezli na nervy, nebo prožíváte složitý rozchod a tak dále a tak dále. Popřemýšlejte, prosím vás, o tom, co z toho pro vás plyne dobrýho. Nová příležitost, možnost nového partnerství, nebo pokud jste onemocněli, možná informace o tom, že byste se měli více o sebe starat, více se zabývat psychosomatikou, nebo pokud se vám stal nějaký úraz, tak možná, že jste měli zpomalit a zaměřit se na něco úplně jiného, co teď ve vašem životě je důležitý. Třeba vztahy a tak dále a tak dále. Když se vám stane něco, že toho máte plný zuby a máte pocit, že buď musíte brečet, nebo že jste na dně, nebo že už nemůžete dál, zkuste se zastavit, třikrát se nadechnout a najít na té situaci jeden jediný klad. Pokud se vám to povede a pokud se vám povede ho pojmenovat, tak máte velkou šanci, že to naváže další prospěšné myšlenky, které budou rozvíjet tu tezi toho kladu a nebudete setrvávat v těch negativních marastech, v tom negativním marastu, v těch negativních myšlenkách, které jsou schopny opanovat vaší mysl a zkazit vám nejen den, ale i poměrně značnou část vašeho žití. Já pevně věřím, že jsem vás trošku zvedla ze židle, že nějakým způsobem začnete s tou situací, kterou teď prožíváte, něco aktivně dělat. A to i v případě, že není krizová, není kritická, ale třeba je jenom stereotypní, ubíjející, nudná, máte toho už plný zuby. Najděte něco, prosím vás, najděte něco, najděte vizi. Vyhrabte váš starý sen, najděte záměr, najděte něco, co jste se vždycky chtěli naučit a začněte k tomu směřovat. Pokud to uděláte, tak jste schopni se velmi rychle dostat do úplně jiného energetického nastavení, které vám do života začne jak na stříbrném tácu nosit další a další příležitosti. Já vám k tomu hrozně držím palce. Vás, kteří máte iPhone nebo iPad a jste na Clubhouse, zvu dneska v 8 hodin na vysílání, které nese název 4x pro štěstí. A vás ostatní, kteří nejste na Clubhouse, protože nemáte tuto platformu, tak zvu tady na stránku Detoxikuj život hned na zítřek, nejen k živému vysílání, ale právě i k textovému příspěvku, který bude pojednávat o tom, o čem budu na Clubhouse přednášet. Moc vám děkuju, že jste dneska přišli. Chtěla bych vás ještě poprosit, jestli byste mohli dneska aspoň na minutu přijít do uzavřené skupiny Detoxikuj život. Pokud tam ještě nejste, tak se tam přihlašte. Najdete odkaz u záznamu tohoto vysílání. A odpovědět mi v anketě, kterou jsem tam včera otevřela, a která je pro mě velmi důležitá nejen v budoucí tvorbě obsahu projektu Detoxikuj život,
ale hlavně v tvorbě obsahu online programu, který právě teď pro vás připravuju. Moc vám děkuju za vaši součinnost, děkuju, že sem chodíte a děkuju, že jste, protože ta kolektivní energie ta může vytvořit zázraky a záleží jenom na tom, jaká tady bude. Mějte se krásně.